ty brďo. Výborná rehabilitace. Ty víš, co to je? Kámo. To se musí podívat. Tak hele, my ti to asi otevřeme, aby se podíval teda. Chceš to vidět? Tak hele, já si myslím, že to bude úplně neskutečná pecka. To jsou barbiny. Tak hele. Tak podívej. 3, 2, 1. Wow! Národňák, tak tam bude vokalka určitě. Ne, není.